Pojď, přední začínej. Pojď, Martin! Pojď! Od prvního kola k prosedovi, tak. Rukou začni, ruka, noha. Mara, ruka, noha. Ruka, noha. Ruka, noha, pojď. Ruka, noha. Dobře, tak, pěkně. Dobře. Koleno, ej. Pojď, ruka, noha. Ruka, tak, ruka, noha, pojď. Ruka, koleno, tak, ej. Ruka, noha, pojď. Ruka, koleno. Tak, pěkně. Vatry, žej. Tak, kámo. Ruka, noha, ruka, koleno, pojď. Tak, brada dole, dýkej si. Macha, dávej středem údery, tak. Koleno, koleno. Ej, dýkej si u toho. To jich není. On se unavuje. Pojď, přijme údery a koleno, pojď. Přijme, pojď, začni ty. A dýkej si u toho, on se unaví. On macha těma rukama, tak. Přední, on na tebe nedošáhne, pojď. Tak, nenech se kopat, pojď. Ruka, noha. Ej, ruka, koleno, pojď. Ruka, koleno, dělej, teď začni, už nemůže, pojď. Ej, znova, to stejné, do ně. Nedej naskočené koleno, normální, přikročením, pojď. Tak, ta přední boduje, zadní zatím, pojď. Tak, do ně, kurva, pojď. Tak, všechno ti to padá, ty údery, pojď, všechno ti to padá, předem, jo, no je, teď ho rozebeš, pojď, všechno ti to padá, ty přední, pojď, dojebej ho, dělej, dobré, Dobrý, přijme údery, pojď. Parada. A je za chvíli před námi runda numer 2. No je hned. On je unavený však, ty pojď. Přijme údery, pojď. A koleno, kop, pojď. Tak, do něj hned. A neustupuj už. Pojď, přijme údery, všechno ti tam padá. Ej, zase brada. Koleno, pojď, gilotina. Pojď, no je. Začni přední, pojď. Přední začni, pojď. Ej. Pojď. Prvně údery, pojď! Prvně údery, dělej, už nemůže! Teď se bíj, teď středem, do něj, zatlač ho! Utová! Pojď, do něj, pojď! Agresivita větší, pojď! A koleno zatím, pojď! Do něj, pojď, všechno! Máro, pojď, máš lepší fyzičku jak on! Dělej, už macha! Pojď! Předem. Koleno! Do něj, hned, dívej se, pojď do něj! Tak, vešlo, počok i nogami! Tak, předem, pojď, předem, pí, do něho, pojď, snad! Do něj, předem, pojď!
bod! Tak, stop! Tak, do něj, pojď hned! Předem bod! Tak! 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 Pojď znova! Nic, pojď! Boxuj! Tvrdě! Tvrdě! Tvrdě, pojď! Pojď! Do něj, nesem, pojď! Teď to zavří to kolo! Teď to zavří, zavří, zatlač ho! Hej! Ještě udery! Jde se vteří, pojď! A začne před námi ronda numer 3. Pojď, ne do něj, pojď. Teď na nich nečekej v tomhle kole. Přijme údery a kolena, přijme údery a kopí. Než tu nejenom místě už, jo? Nekaž tam úplně všechno. Co, abys padl vyčerpaním po gongu, pojď. Tak, podej si ruce a do ně. Podej si ruce, tak. Tak, do ně, ne, tak, hej. Tak, hej. Dobře, a znova do něho, pojď. Tak, znova do něho. Agresivně. Agresivně do něj, on už nemůže, pojď! Pojď do něj! Pojď do něj! Tak! Udery, pojď! Mala, pojď! Tvoje hra! Přijme udery, tak! Přijme udery, pojď, přijme, pojď! A kopni občas koleno! Tak, teď ho zatlač, koleno zatím! Stop! Do něj, teď! Pojď! Tak! Pojď! Minuta, Mara! Pojď, minuta! Ani ne, pojď! Nech tam všechno! Mara, pojď! Pojď, Mara, pojď! Pojď, neboj se do piče! Pojď! Pojď, to je! Všechno, Mara! Nesem vteřin, pojď! Pojď, všechno! No je! It was after break. Mara, nechy tam všechno, že tak 20 vteřin. Jdi tam, mám kde minulý věc. Mara, běž tam, nedojde, dívej se, jak je unavený. Milion úderů, dej. Teď 20 vteřin. Pojď. Pojď, Mara, pojď. Pojď, dojde, hned. Tak, pojď, tak, do něj, pojď, hej, tak, udery, pojď, teď ho zasypeš, do něj, tak, do něj, dělej, koleno, pojď, hned do něj, to je tak 15 vteřin, on nemůže, proto si vymýšlím, že mu jde do něho, ne do něho, nejď, potom zkužím, dělej, zubím. Pojď hned! Ne, udery a pak dáš! Pojď, udery! Tak! Pojď, udery! Hej! Udery, pojď! Tak, pojď, udery! Hej! Pojď! Tak! Teď, 10 vteřin, pojď! Pojď, 10 vteřin! Machej rukama! Machej rukama, zakončí to, pojď! Machej rukama!